S příchodem nového školního roku se žáci základní školy na Pražském Barrandově dočkají moderního sportovního areálu. Projekt už před 3 lety navrhlo předchozí vedení radnice. I za jejich podpory je modernizace sportoviště nyní téměř u konce. Barrandov je vlastně nejzauštěnější jako aglomerací městské části Prahy 5 a ty sportoviště prostě nebyly v valném technickém stavu a nachází se tu 2 největší základní školy a proto teda došlo i k tomu, že předchůdci iniciovali tento projekt a navrhli modernizaci sportoviště základní školy Barrandov 2 v Remísku. Moderní sportoviště teď oproti původnímu areálu nabízí několik sportovních ploch určených k různým pohybovým aktivitám. Jsou tady ovály na běh, zároveň je tady na inline dráha, je tady workoutový kout, basketbalové hřiště, samozřejmě fotbalové hřiště, je tady rozběh na hod. Realizace projektu nového sportoviště ale čelila i několika komplikacím a hrozilo tak, že moderní areál nakonec vůbec nevznikne. Problém nastal s tím, že se v průběhu realizace ukázalo, že tady je nutné vlastně vytěžit a vylouhovat škváru, která tady původně byla. To značně prodražilo celou tu akci a nacházíme se, co se týká vlastně zákona o veřejných zakázkách, na samotných jakoby těch limitech, co zákon umožňuje, tím, že se navýšily ty práce, ty více práce. Celý projekt se tak z plánovaných několika týdnů protáhl na dlouhé 3 roky a z původních 24 milionů se prodražil na částku 31 milionů korun. Nyní je hřiště téměř hotové a otevřít by se žákům a následně i veřejnosti mělo 2. září od 9 hodin. Kristýna Svobodová, Televize Praha.